Dobré ráno, zátiší Pekin. Dobré ráno, Sandy. Podívej! Ráno, zátiší Pekin. Co se děje? Co je? Ruce jsem si myl? Grindy, Pindy! Boots! Výzkum podmořského života! Oh! Všichni, které jsem kdy měl rád, jsou pryč. Musíme zachránit naše přátele! Pojď, SpongeBobe! Jdeme spolu! Páni, Sandy, neviděl jsem, že jsi létající pakobeberka. Toho pladavou kůži na rukách. Tomu říkám proples. Naši kamarádi jsou tamhle. Pojď, SpongeBobe. Jíha! Je lusné. Ta zrůda nás chce naklonovat a prodávat dětem. Počkat! Proč si nevzali mě? Připadám si zase jako na střední. Sandy, pošli pro pomoc. Přesně. Nástup, rodinko! Páni, Sandy, to je tvoje rodina? Jo. A zachráníme vaše kámoše. Jo, jsme v pytli. Ještě jako o závod. Teď už je asi pozdě dát jim padáky. S tím ti pomůžu, kámo. 9 z 10 mořských hub dává přednost hydratačnímu postřiku od Sandy. Upozornění, postřik může způsobit mistrování u grilu, poréznost a chronický optimismus. Určeno jedině pro houby.